špatná zkušenost. Zítra k vám přijdu dělat něco s elektrikou, tak buď doma a vyspíme se spolu. A ne, že to řekneš mámě nebo tátovi. Tyto věty jsem slyšela ve 20 letech, když jsem pomáhala jedné paní v restauraci u nás na vesnici. Řekl mi je bratranec mojí mámy. Věděla jsem, že má vypito a proto jsem se ho bála. V den, kdy se to mělo stát, jsem se starala o nemocnou babičku jako vždycky. Počkala jsem, až přijdu naši z práce. Potom jsem se jich zeptala, jestli můžu jít ven. Když mi to dovolili, šla jsem, jelikož jsem byla opět domluvená, pomáhat v té restauraci. Díky tomu jsem se mu vyhnula a on se setkal jen s mým tátou. Kdyby se můj táto dozvěděl, co mi mámin bratranec řekl, tak by ho zabil v horším případě. V lepším případě by ho zmátil. Máma, nevím, u té si nejsem jistá. Asi by mi nevěřila. Kovbojka. Thank you.